Dobrý den, vítám vás u dalšího letního dílu Kraje zblízka. V Bystročicích na Olomoucku se tančilo na mostě, a to přímo na mostě novém, kterého se zde místní dočkali po půlroční stavbě. Už jen do 4. srpna mohou lidé v internetové anketě dát svůj hlas zajímavým i méně známým lokalitám v našem kraji. V Bystročicích na Olomoucku skončila téměř půlroční silniční uzavírka kvůli novému mostu. Stavbu provázely komplikace se zvýšenou hladinou říčky Blaty v důsledku přívalových dešťů. Nakonec ale byl předán do užívání v termínu podle smlouvy a místní soubor na něm podle tradice i zatancoval. Bystročický děvčata, to jsou parádnice, nechala si veševat na záda zajíce. Vystoupení folklorního souboru Laštůvka zahájilo v Bystročicích na Olomoucku slavnostní otevření nového mostu přes říčku Blatu a starostka obce přitom upozornila, jak jsou mosty v životě lidí důležité. Mosty jsou krásné, zajímavé stavby a mají tu velkou přidanou hodnotu, že spojují, a já bych si přála, aby ten náš Bystročický vždycky jenom spojoval a nikdy nerozděloval, aby byl bezpečným, dobrým místem pro život všech, kteří se na něm octnou. Význam stavby pro obec potvrdila i účast místních obyvatel. Na nový most místo starého, který už byl v havarijním stavu, čekali od února letošního roku, kdy stavba začala. Investorem byl Olomoucký kraj. Tady se zboural starý most, udělal se tady nový rámový most, udělal se jiný způsob založení, nakonec se musel změnit, je to na mikropilotech a v podstatě udělala se nová rámová konstrukce. Mosty obecně v našem kraji docela držíme pod kontrolou. Nemáme tam takové dluhy jako třeba na krajských cestách. A když se nám podaří takhle z brusu nový most, tak myslím si, že to je velká radost. Ta částka je 18 milionů korun. Investorem je kraj a úplně konkrétně vlastně jsme dostali na to také dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Tok byl v podstatě zachován, zpevnilo se dno, zpevnily se břehy. Bylo tady teda neskutečné množství vody na to, co je tady zvykem v jiných letech, tak teď opravdu ten sotovitel s tím měl obrovské problémy. Teď, jak je to počasí, že jsou ty přívalové deště, tak tady během chvilky vždycky klukům nastoupala hladina vody a museli jsme se s tím vypořádat. To zdržení jsme museli vždycky dohnat, protože pár dní se nedalo dělat, dokud hladina vody neopadla. Než jsme měli založený základy, tak jsme museli každou chvíli čerpat. Stavební firma ale nakonec všechno stihla v termínu podle smlouvy a oslavný tanec místního dětského souboru, jak se ukázalo, nebyl v tomto případě vůbec náhodný. Máme to doložené v dějinách obce, že když si ten most byl i místem, kde se tancovalo, tak asi nebyl provoz tenkrát takový, jaký je teď. V historii Bystročic patří i dvě sochy svatých, které stávaly těsně u starého mostu. Kvůli parametrům mostu nového je ale obec musela přemístit a tak nyní střeží sousední lávku pro pěší. Cestovní ruch je důležitou součástí ekonomiky, zejména tam, kde je málo průmyslu a jiných příležitostí k vydělání. Na jeho podporu uděluje Olomoucký kraj ceny cestovního ruchu. Kdo je získá a za jaké aktivity v letošním roce? O tom nyní mohou rozhodovat lidé hlasováním na internetu. Ocenit a zviditelnit atraktivní i méně známé lokality nebo akce, to je smyslem cen Olomouckého kraje za přínos v oblasti cestovního ruchu. Veřejnost nyní může hlasovat v internetové anketě, kdo je získá za rok 2024. Hejtmanství kromě toho podpořilo i dva velké projekty na Jesenicku a Prostějovsku. Probíhá hlasování v cenách cestovního ruchu. Máme vždy 5 kategorií, jedna zůstává stejná, to je novinka v cestovním ruchu a ty ostatní se obměňují. Co se týče hlasování, lidé právě mohou hlasovat v 5 různých kategoriích pro 5 favoritů. Anketa je k dispozici na webu cenykraje.cz. Kromě novinek v cestovním ruchu mohou lidé vybírat a hlasovat v kategoriích přírodní skvost, živá tradice, místo přátelské rodině a destinace pro letní dovolenou. 5 soutěžících v každé kategorii předtím vybrala odborná komise právě na základě návrhu od veřejnosti. Vlastně ve fázi nominace už se veřejnost zapojila od minulého roku poprvé do této fáze a mohli dát tip na místa, která považují za krásná a která jsou hlasovatelná.
V každé kategorii může občan hlasovat jen jednou. Anketa končí 4. srpna a pak bude vyhodnocena. Olomoucký kraj také v rámci rozvoje cestovního ruchu podpořil dva významné projekty. Na Jesenicku je to modernizace krytého bazénu v České Vsi, který slouží pro celý tamní region. Bude se rekonstruovat za více než 220 milionů korun s podporou Olomouckého kraje. Bude to jednak klíčový nový prvek pro vlastně výuku plavání v této lokalitě, ale také pro turismus a cestovní ruch. Podařilo se na zastupitelstvu odhlasovat 150 milionů korun jako podpora právě na vznik bazénu, protože pro Jesenicko i pro cestovní ruch na Jesenicku je vznik bazénu velmi důležitý. Národní kulturní památkou je od loňského roku zámek v Plumlově na Prostějovsku. Na záchranu unikátní stavby, která chátrá, je vyhlášena veřejná sbírka a na její opravu nyní přispěl i Olomoucký kraj. Plumlovský zámek neodmyslitelně patří samozřejmě do cestovního ruchu celého Prostějovska a Olomoucký kraj odsouhlasil 10 milionů korun na podporu pro tento rok, co se týče vlastně rekonstrukce Plumlovského zámku.